Veřejnost si myslí, že kdo má handicap, tak není schopen podat nějaký kvalitní výkon. Školení bylo moc fajn, protože bylo hodně interaktivní, měli jsme možnost si vyzkoušet spoustu modelových situací, se kterými ve své práci můžeme přijít do styku a paní lektorka nám to všechno zkušeně vysvětlila, takže to bylo fajn. Nejpřínosnější pro mě byly určitě modelové situace, kdy jsme si mohli vyzkoušet komunikaci právě se s člověkem se zrakovým postižením a určitě je v práci využiju. Mně se teda líbily hodně ty modelové právě ty situace, jak jsem se mohla i projít vlastně, jak jako s průvodcemi, bez průvodce, takhle po té chodbě, že jsem to vlastně využila jako a líbilo se mi to a ty hlavně ty pomůcky, jakože jsem viděla, jak ji vlastně používají v dopravních prostředcích a podobně. Vědomosti, které nám paní lektorka dala, byly úžasné, hlavně to bylo úžasné tady, že jsme neseděli klasicky v lavicích, ale mohli jsme se plynně bavit a bylo to prostě domácí prostředí krásný, úžasný. OZP Akademie vznikla v půlce roku 2014 a jejím účelem je vzdělávání pro širokou veřejnost, ale zpřístupnit ho i těm, kteří se na běžné kurzy nedostanou, kde jim to znemožňují nějaké bariéry, ať už bariéry fyzické, protože pro ty vozíčkáře si bariéry představí každý, ale i zpřístupnit to pro osoby s problémy se zrakem, se sluchem nebo i ty, kteří třeba nevydrží dlouho sedět, dlouho neudrží pozornost a podobně. Veřejnost si myslí, že kdo má handicap, tak není schopen podat nějaký kvalitní výkon. Opak je pravdou. Máme třeba vynikající nevidomou lektorku Petru Helebrantovou, která učí to, o čem ví nejvíce, komunikaci s nevidomými, ale školí i lektorské dovednosti. Je to šikovný děvče, který dokázalo vystudovat zároveň psychologii a sociální pedagogiku, což si myslím, že zdravému dá pořádně zabrat, ale ona to dokázala, přestože neviděla. Máme i paní, která má deprese a dokáže učit s úsměvem od ucha k uchu a vydává neuvěřitelnou energii. Nezvládne toho tolik, není schopná učit třeba každý den, ale ten její výkon je naprosto stoprocentní. Maličko k těm kurzům, není to vše. Pedagogické minimum pro instruktory, odborného výcviku, hodně zajímavý kurz zaměřený na marketing. Ten hodně oceňují handicapovaní, kteří nejsou schopni pracovat na plný úvazek. Po absolvování tohoto kurzu nacházejí práci na různých zakázkách pro firmy. No a naše vlajková loď, lektor dalšího vzdělávání, tak ti naši lektoři získávají uplatnění, máme i na jejich činnost velmi dobrou zpětnou vazbu. Kurz je vhodný pro pedagogy, sociální pracovníky, pracovníky v sociálních službách a další laickou veřejnost, která se o problematiku zrakově postižených zabývá. Cílem kurzu je naučit účastníky komunikovat se zrakově postiženým, jak s ním komunikovat, jak s ním navázat kontakt, základní pravidla doprovázení a orientace prostoru. Účastníci se také seznámí s různými kompenzačními pomůckami pro handicapované a důraz tady klademe na sebezkušenostní prožitkovou formu. Takže všechno si účastníci vyzkouší si to za podmínek simulované slepoty. Tento kurz je jiný v tom, že opravdu máme to v komorní atmosféře,
máme tady zhruba 4 až 6 účastníků, takže vše je v rodinné atmosféře a právě to dává tady takový ten pocit důvěry a domácnosti a prostor k tomu si všechno vyzkoušet na vlastní kůži. Prožíváme mnohdy až vtipné situace a zážitky, nedá se to popsat ani nějak verbálně zprostředkovat. Je to o tom sem přijít a zažít to. Je fajn, že do toho kurzu člověk může promítnout vlastní zkušenosti, historky a všechno to, co prožil a zažil. Pro účastníky je to zajímavé a můžou se ptát přímo na vlastní mé zkušenosti, jak konkrétně určité věci v životě dělám a řeším.